Ahoj všichni, tak já vás moc zdravím, tohle je písnička Tak se nezlob, určitě ji znáte z rádií. My se hnedka vrhneme na tu předehru, je to vlastně riff, který potom provází celou písničku. Tabulaturu máte tady dole, já to teďka jenom zahraju trošku pomalejc, pokud si nebudete jistý, sledujte moje prsty, zpomalte si video. Jo, tenhle ten poslední tón jsem jakoby hnedka utnul tím, že ten malíček přizvednu, zároveň si tady já tlumím vlastně dlaní. No a potom už jdu do sloky. Ten rytmus je trošku netradiční a zase ho máte tady dole na té liště, pokusím se zahrát pomalejc. Tak, když mi začíná to tlumení, což jsou ty křížky nad těma dolů nahoru, tak si v podstatě přiložím jenom prsty přes ty struny, nic nemačkám, v podstatě jenom tlumím. Jo, potom je ta další dolů a pak můžu anebo nemusím zahrát ještě tlumený dolů nahoru. Takže bez toho posledního dolů nahoru by to znělo. A jel bych znovu ten rytmus. A nebo s tím můžu to tam přidat. Takže tenhle ten rytmus používám vlastně do té doby, kdy hraju akord C-dur ve sloce, tím vlastně začínám. A potom měl jsem tě brát na kolotoč anebo do kina, tam vlastně začínám akordem E-mol. A tam už hraju klasičtější rytmus. Jo, zase má to tady dole na liště. Myslím si, že nemusím vysvětlovat, už opravdu jsem ho hrál v x písničkách. A když vlastně dojdu na konec, kde je akord G-dur, tak ho můžu zahrát jenom dolů, abych měl čas zase se vrátit do toho riffu. Zahraju to samý, co jsem hrál vlastně v předehře. Po tom riffu jdu hnedka vlastně do druhé sloky a hraju ji úplně stejně. Zase to C-dur odehraju tím prvním rytmem a když mi začíná E-mol, tak už přidám takový ten klasičtější rytmus. Zase poslední G-dur můžu vlastně zahrát jenom dolů, abych měl zase čas přesunout se na ten riff, který mi začíná tady. Tentokrát je vlastně zkrácený. Zase tabulatura tady dole. A pak vás to nakopne do refrénu, tam bych odehrál vlastně celý ten refrén tím rytmem číslo 2, takovým tím častějším, než dojdete na konec, kde je akord vlastně F-dur, na to ponocoval, po kterým přichází zase ten riff. Takže vy můžete zase to F-dur zahrát jenom jednou dolů, abyste měli čas vlastně dostat se na ten riff, ačkoliv oni tam ten rytmus zahrajou celý. Ale pokud vám to nejde, jak říkám, odehrajte jednou dolů F-dur, jdete zpátky na ten riff a ten riff je teďka zase trošku jiný, jo? Tentokrát mi končí na osmém poli. No a po třetí sloce přichází zase refrén, který hraju stejně, až na ten konec, kdy už nehraju riff, ale riff mi nahradí akord G-dur dva takty. A zpívám při něm to je, jo? A potom je, to nakopne a vrací se zase, tak se nezlob, že jsem takovej vůl. To zopakuje. A potom po třetí, tak se nezlob, že jsem takovej vůl a nedělal se s tebou na půl, zapomněl jsem se tě občas ptát, jak se máš. Takže, když zpívám poprvý, tak se nezlob, že jsem takovej vůl, tak vlastně hraju C-dur, E-mol, odehraju jednou ten rytmus a zahraju ten riff. A znova, tak se nezlob, že jsem takovej vůl a zase ten riff. No a potom to dohraju celý. Tak se nezlob, že jsem takovej hůl. Nedělil se s tebou na půl. A zapomněl jsem se tě občas ptát, jak se máš. Jo, končím A-molem. A potom tam dochází takzvaný modulaci, kdy on vlastně hraje o tón výš. A místo toho, aby hrál od C-čka, hraje od D-čka. Tohleto já bych asi vynechal, já bych třeba osobně zahrál zase ještě jednou ten refrén s riffem na konci a tím bych písničku zakončil. Takže to je úplně všechno, já doufám, že se v tom vyznáte, určitě ji zkuste,
je, jak říkám, taková nakopávací, taková veselá, prostě fajn. Takže se mějte hezky, ahoj.